Vítám nás z dalšího Péťova autorského čtení Na blind a opět krátký úvod, který začnu písničkou, jak začínávám ty úvody. A zmiňoval jsem minule i předminule, jak mě přišlo, kterou písničku mám zahrát. Dneska mi taky přišla písnička a jakým způsobem v porovnání s těma předešlýma to řeknu po zahrání. Je to Ukolebavka od Karla Kryla, kterou jsem doplnil o 4 sloky, ač má původně 3. Bude to delší, tak uvidíme. Ukolebavka od Kai Kryla, doplněná Péťou. A v Péťově provedení, takže, jak jsem říkal minule, nebudu to pořád opakovat. Spinkej, synáčku, spi. Zavři očička svý, dva modré květy hořce. Jednou sednou jak plech, zachutná tabákem dech a políbení hořce. Na zlomu století, v náruči zhepkne ti, tvá první nebo pátá. Než kdo cokoliv zví, rány se zajizví a budeš jako táta. Spinkej, synáčku, spi, zavři očička svý, máma vypere plenky. Odrosteš v sunaru, usedneš u baru, u trochu jiné sklenky. Až o zle chvíle jdou, k vojsku ti odvedou, zbraň dají místo dláta. Chlast místo náručí, couvat tě naučí a budeš jako táta. Spinkáš, synáčku, spíš, nouze vyžrala spíš, a v sklepě bydlí bída. V jeslích na nároží, máma tě odloží, když noc s ránem střídá. Recepis na lhaní, dají ti na hraní, a nález bude ztráta. Kompromis života, zbude ti samota, a budeš jako táta. Peťa, text to je. Spinkáš, synáčku, sníš, půjdeš s obáčku níž, další děj jsou hry školky. Poznáš první ostych, duší čistě prostých, lásku holek, stříkolky. Kromě první pusy, nevole a truci, tlumen plně se smát a čas, který se vleče, pochlán do řad v kleče, jako byl i tvůj táta. Vstávej, synku, je 6, dneska máš školní křest, nenech přeci mě brašnu. Teď se ještě těšíš, pro svou dětskou bestíž, půjdu poslední zasnu. Mžiku, proběh sled tříd, a ještě než načneš dřít, na práva advokáta. Poznáš tíhu směrnic, těch, co mají směrnic, a budeš jako táta. Bej spát, synku, bej spát, zítra oblékneš šat s kravatou kolem krku. Dříve než poznáš smích, napadne dus na sníh, zmrzne s holoubkem vrku. Náplň bez smyslu růst, s medem v převislu úst, zadají, než je pátá. Radost šlazej na pryč, upleteš zlej na byč a budeš jako táta. Nezbdíš, synku, nezbdíš, máma promázne díš, do tma příští rok svíčku.
stal se s otcem vážný, zvážnil anděl strážný, z ní jen jízevost strýčků. Všichni kolem ví líp, jak líz okvětí líp, přibije cen na vrata. Kde se líp je pnul suk, vyrl srdce můj vnuk, s nadějí jako táta. Tak, já jsem úmyslně nezačal v ten úvod tu písničku s tím, že abych opakoval refrén, jak jsem už jednou zmínil. A i bez tak to bylo hodně dlouhý, s těma dalšíma čtyřma slokama. A dneska ani nejsem moc ve svý kůži, jo, dneska mi to tak nějak jako nesedá příliš, ale já jsem docela houževnatý člověk, tak v tom pokračuju dál. A jak jsem přislíbil, tak jak mi včera přišlo, kterou písničku mám zahrát, tak jednak jsem měl takové miničtení minulý týden s blízkými milými u ohně. Nepřáli si to zaznamenat, tak jsem zkoušel hrát tuhle písničku bez přípravy, pase po delší době, protože moc nehraju, a nespomněl jsem si na text. Dneska jsem taky váhal, nicméně jsem si vzpomněl, doufám, že na veškerý text to poznám, až si to přehraju. A tak nějak jsem to zaznamenal v tom celém textu, jo, tu písničku. A poprvé, když jsem zvažoval, to bylo to předminulý čtení, jakou písničku zahrát, tak mě zahrála v uších, zrovna jsem poslouchal písničky oblíbený. Po druhý, to bylo díky tomu stonku a tomu kolíku, co jsem našel v bedně při čištění, jo, v práci. A teď po třetí to bylo, že jsem si říkal, jakou písničku zahrát, a ona mi hned naskočila jako obrázek. Jo. A teď by se hodilo trošku zmínit něco, protože mám ještě čas na ten úvod, který bývá čtvrtinovej, co si myslím o prvních dojmech, prvních věmech. Jak jsem psal už v knížce Seznamkový lektvar, jo, tak si myslím, že takhle, ty první dojmy, říká se, že jsou vždycky pravda. Ale ono to není tak jednoduchý. Je to ještě prostší, jo, ale sázet na to, jo, nebývá dobrý, protože ona je to pravda pro ty, co jsou na to připravený, ten první dojem, jo. A nebo první věm. A podobně jak se vyvíjíme, vlastně je podobně jako strom od semínka do stromu s korunou, že jo, pokud se vyvíjíme, tak má to určitý průběh, určitý řád a posloupnost. A v případě, že nejsme připravení, že jsme zůstali v té zemi, jako to semínko, a na ten růst si jenom hrajeme, tak těžko poznáme první věmy, které se týkají druhý, třetí řady věcí. Že? Můžeme je z dálky tušit nebo je načíst nějak jinak, ale než kdybychom tam byli, tak je načteme jinak. Jo, a to je o tom, že ten první věm může být bývá pravdivý, ale my ho nemusíme správně vyhodnotit. Jo? A nebo ho nemusíme slyšet vůbec, a to, co se k nám dostane a vnímáme jako první dojem věm, tak může být dvěma až třetí, čtvrtý. No, tak to by stačilo takový tý polemice. A na tohle bych mohl navázat tím, že tu první část už pomalu uzavřu, už jsem toho řekl dost. V té druhé už bude diskuze, jo, jako nejsem tu sám, tak pokud bude ochota se mnou diskutovat, povídat si, polemizovat, plkat, jakože obvykle bývá, tak zatím jsem hlavou nikomu neukous. Tak v té druhé části bude diskuze, kde proběhne i těch 7 slov, kterým bude nadhozeno, abych v třetí části, o přestávce mezi druhou a třetí částí na to napsal básničku, kterou v té třetí části přečtu. Začínáme druhou část Péťova autorského čtení na blind, které se účastní Péťa autor, pak posluchači a účastníci a aktéři. Současně Lukáš a přibývší Leoš. Tak, druhou část bych začal krátkou polemikou. Zaujala mě kdysi pohádka, kde byla zmíněna mrtvá a živá voda. A jako kluk jsem se mrtvé vody bál, jo, protože jsem věci ohledně smrti a té mrtvosti neměl až tak pochopené, zpracované. Teď neříkám, že je mám, ale rozum to tak nějak pojal a mám takovýto přístup. Jakmile
rozum něco pojme, tak jsou dvě možnosti. Buď to uzavřít, že tomu rozumíme. Tomu se jinak říká zamrznutí. Jo, toto jsou ty semínka, které dopadnou na skálu a ptáci je vyzobají a nic z toho. A pak je druhá možnost, nechat ty semínka zrát a růst. A pak se ukáže, že ač dopadly na skálu, tak si našli cestu, kudy zapustit a něco z nich vyrostlo. Jo? Takže člověk, každý jsme muž a žena zároveň. Jo? Když jsme se narodili jako chlap, tak se u nás dominuje ta chlapská část, ale jsme z části i žena. A tak nějak obecně, můžou být určité výjimky vzácné, ale obecně je pravá část mužská, levá část člověka ženská. A já bych to ani tak nenazýval mrtvou a živou částí, jako spíš třeba, dejme tomu, denní a noční. Oboje tvoří jeden den, který je celek, den a noc. Že den samotný by bez noci nic nebyl a noc bez dne taky ne. Je to rovnocenný. A my sebe máme denní a noční část, máme muže a ženu, takový jsme prostě každý člověk, ať jsme muž nebo žena, tak naší součástí je den i noc, muž a žena. A to jde připodobnit k té mrtvé a živé vodě. Jo? A ta mrtvá voda, nebo ta noční, já bych spíš říkal noční, budu říkat noční nebo ženská, tak ta noční voda, ta slouží i v té pohádce, sloužila k tomu, aby se rány zacelily. Jo? To znamená určitá sádra, určitá pasivita. A naopak ta živá, ta slouží k tomu, aby se ty už zacelené, ale pozor, už zacelené části oživily a rozhýbaly. Jo? Takže oboje patří k sobě, oboje je rovnocenné. A zažil jsem určitá společenství, kde se našel jeden takový dominantní samec či samice, kteří se snažili jakoby veškerou akčnost a zásluhy převzít na sebe. A ačkoliv si třeba stěžovali, že jim nikdo nepomáhá, tak byli rádi, že mohli všechnu aktivitu převzít a mít ty zásluhy pro sebe a být ty nejdůležitější, protože tak potřebovali být ty nejhlavnější, nejdůležitější. Jo, nehodlám ten stav soudit, říká se mu jinak egocentrismus, ale někdo prostě tu cestu si potřebuje projít a co víme, třeba si procházíme všichni. Jo, a vyjdeme z ní ti, kteří jsme ochotní z ní vyjít. Tak tolik ten úvod a tak to platí i ve vztazích. Jo. Tam ve vztazích máme tu denní a noční energii, jo, která je jednak součástí každého z nás a jednak je součástí toho vztahu. A dneska jsme zrovna s Lukášem si vyprávěli o tom, že jaké jsou podmínky pro to, aby spolu lidé ve vztahu byli šťastní. A ono z těch tezí a moudr a mot je spousta. Ale já si stejně myslím, že ten prostý základ je v tom, že rozumí si lidé, kteří jsou obdobně sami sebou a obdobně jedineční. Jo? Takže pak už je jedno, jaký jsou znamení, pak už je jedno, co jim astrologické tabulky napovídají. Ale jakmile se potkají lidi, kteří jsou obdobně sami sebou a ten osud je spojuje, že spolu mají být, to znamená, je tam i ta třetí složka, ten třetí plamen, ten trojplamen, to poženání z hůry, poženání od Boha, tak je jedno, jak jsou protilehlí, protikladní, ale oni vytvoří láskyplný vztah, ač jim třeba žádné tabulky ani prognózy nežehnají. Tak jakmile tam je to poženání od Boha a ta osobitost, ta jedinečnost každého z nich, těch partnerů, tak pak ten vztah splane a může být mnohem hlubší a bývá hlubší, než vztahy lidí, kteří nejsou až tak sami sebou, řízení tabulkami, stádem a doporučeními a pravidly, které jsou jen dočasné a které mají posloužit jen na chvíli. Ale to, co je trvanlivý, je být sám sebou. Tak tolik jsem řekl úvod do druhé části Peťova autorského čtení, nebo spíš vyprávění, polemizování. A teď kluci, jestli má takhle, kluci mi napsali 7 slov, ty mi přišli v SMS-ce, já jsem je ještě nečet. A mezi druhou a třetí částí o přestávce na ně napíšu básničku, kterou v té třetí části přečtu, tím to uzavřeme zase do dnešní čtení. A teď kluci, prostor pro diskuzi. Máte k tomu, co jsem řekl, nějaký dotazy nebo poznámky? Další. Takže ten trojplamen, třetí plamen, ano. Je to požehnání Boha? Ano, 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 to je přesné, ano. Jo. Stručné a přesné, ano. Takhle, ono, takhle, potkáváme protějšky. Jak ucejtěj ty dva, že jsou požehnaní od toho třetího Boha? Víš co, Leoši, tohle já jsem pocítil, nebylo to tak často, jo. Ale když ten věm je,
tak člověk o něm skoro nepochybuje. Jo? Jako pokud je člověk soudnej, tak tu pochybu má vždycky, to zrnko pochyby má všude ve všem, vůči sobě, vůči druhým. Ale to bývá tak silnej pocit, nebo takhle, obývá... Jo, takže je to silnej pocit. Takhle, počkej, hele, je silnej, ale střízlivý zároveň. Mm-hmm. Není to extáze jako z nymfou sex. Je to prostě střízlivý a trvanlivý. Jo, ale já to připomínu k tomu, když sníme jídlo, který je jakoby hodně vychemizovaný, vyšťavněný, tak nám třeba chudná v tu chvíli, ale po něm je brzo hlad. Jo. Pak sníme jiný jídlo, který nám sice taky chudná, ale střízlivější, ale sníme ho málo a jsme po něm dlouho sytý. A to je ono. To pravý je takový hlubší, ale střízlivý. Jo. Není to extáze nymfy nebo extáze nějakých tantra osvícení. To je nesmysl, to je zcestíš, to je oslepení. Jo. Ale toto pravý je střízlivý, klidný a hluboký a trvanlivý. Jo. Takhle bych to věstil. Ale ty si na to přesně namířil, jo? To cítím, že tam je no, ten směr. Ano, kluci, tak co dál si pojíme? Tak já bych se rád zeptal na tu okřídlenou frázi být sám sebou. Jasně. Jak je to ve spojení s nějakou fázovitostí typu... Frázovitostí. No, jakože, jak, no, ne frázovitosti, a i ta fázovitost, že seš teda sám sebou a zároveň o něco usiluješ, zušlechťuješ a snažíš se o něco, asi jo? Asi tuším, kam tím míříš, jo? Taková ta přirozenost, taková ta snaživost. No, jasně, jasně. To úsilí, to může být druhýho typu. Když o něco usilujem, tak to může být buď z našeho ega, jo, to znamená spíš podsvětí, skrz něco z našeho chtíče, anebo to může být z naší touhy. Jo. A opět jde o to, když usilujeme o něco, já nechám toho usilování o chtíčem, to vidíme všude, to vidíme v konkubinování a v sadonování. Primitivnější ten chtíč je prostě primitivní takový cit. Takhle, taky je potřeba. A je, víc jako pudovej. Nelze potlačit, ale lze ho usměrnit a skočírovat, jo. Ale jsou v podstatě, nebo takhle, spějeme k tomu být dvojího typu. Lidé, kteří ten chtíč osedlal a lidé, kteří si osedlali chtíč, jo. A takhle, ve chvíli, kdy má přednost touha, to znamená ta střízlivá hloubka, trvanlivá, tak i ta počítá s chtíčem, ta ho nepotlačuje, nevytlačuje, nějakýma divnýma praktikama ho nepřenáší na druhý, nebo jo, ty nesmysly. Ale taková ta pravá touha počítá v podstatě se všem a všechno dokáže usměrnit. A no, ale ten chtíč, tam vlastně je pravda všechno, co momentálně jiskří. A ono je jedno, že každou chvíli jiskří něco jiného, ale spodu toho chtíče je pravda to, co momentálně pudově jiskří. A to jsou v podstatě dva typy lidí. Jedni si volí to a druhý to, jo, ale nelze z jednoho typu... Takhle, kteří jsou v té koruně stromu, tak ty jsou nad věcí, ale nedokážou vysvětlit těm lidem, kteří jsou osedlaní tím chtíčem, že to může být jinak. A vzájemně si o sobě myslí své, jo, ale nejde to vysvětlit. To buď člověk má, nebo nemá. No. Mm-hmm. No a takže se dá říct, že třeba ten chtíč je víc takovej jiskrnej, zatímco ta touha je víc taková klidová. Jo? A přesně, Lukáši, přesně. Jo? Oba dva jste kluci přesně k věci, že ten chtíč je úžasný, kosmicky, tantricky prosvícený všemi kouty vesmíru, ale je po něm brzo asi hlad. A ten hlad se obvykle týká i financí a moci. Jo? Ale když to taková ta střízlivá, klidná radost, ta je trvanlivá. A ta je tak sytící, že kdo pozná tu klidnou, střízlivou radost, tak už potom po těch extázích tantry chtíče netouží. Jo, už tím spíš, nechci říct přímo pohrdá, i když třeba pohrdá, ale už to pro něj není to hlavní a už si z toho spíš děláme srandu. Jo, nějaký brány tantry osvícení, to je nesmysl. Ježíš při ukřižování neprožíval orgasmus, jak tuším. Ten prožíval těžké bolesti. A stejně Buddha, když tady ty lidi, tady ty skutečně jako lidi, který Buddha a Kristus, který se dostali na systém, do toho spravedlivého božího systému, tak ty trpěli v těžkých bolestech, kdy měli pocity, že jim jsou rovány kosti z těla zaživa. Jo, ty neměli žádný orgasmus, co by posunul osvícení a léčbu, nesmysl. Orgasmus a sex je pouze relax a požitek, který si máme dopřát, ale není to léčivý, je to pouze relax a požitek a dar od Boha. Není to osvícení ani posun, žádný posun, je to relax. Tak jo, tak děkujem. No tak děkuju a nazdar. Zase jsme skončili. Zase to
skončil. No tak hele, chlapci, ale 800 tantrický osvícený a opravdu hele, relaxační. Jasně, tak jsem chlapi, tak do půl těla. Chlapci, jste oba v pohodě a nevystrašení hodláte dál žít svůj život v pořádku. Nevystrašení dál v třetí části čtení. Pravda. Ano, a počkej, ale pokud jste dosud byli vystrašený, tak v třetí části by moje básnička už být můžete, ale třeba nebudete. Budeme šokovaní, ne? Ale ani to ne. Budete třeba mile překvapení, kdo ví. A třeba i já jsem ty slova ještě neviděl. Takže uzavíráme společně třetí část a druhou. No, možná radši i třetí, ale tu až zápětí. Pa. Haha. Dobrý, je to rychlejší, než jsem čekal, to je fajn. Jo. To mi vyhovuje. No. Počkej, vypsujem to nebo ne, posmějte mi někdo. Teďka jsme to nezapojili. To bylo ještě jedno. Tak, to není zapnutí. Ty vole, počkej, to... tam nebyly baterky. Ať je to přirozený, tak ty vole, jsme ve třetí části Péťova autorského čtení na Blind, které se uskutečnilo, včera bylo 3. nebo 4. Včera bylo 3. 3.7. A ta třetí část je trošku výjimečná tím, že probíhá 4. Jo. Jsem sice na stejném místě, jako jsem byl včera s Lukášem a s Leošem, ale tentokrát jsem tady sám a druhý den. Je to i tím, že včera jsme začali pozdě, skoro když už se začalo stmívat. A tu třetí část jsem načal vlastně až cestou v metru. Jo. Byl jsem rád, že jsem z těch posledních metrů, co mě přivezlo domů. No. A obvykle ty básničky napíšu během té pauzy, jo, tak během těch 10 až 20 minut, ale tentokrát mi to trvalo 20 až 30, se přiznám, jo. A já jsem se nastavil tak, že žádná slova, která mi kdo dá, takže je nebudu brát, jakože jsou těžká, naopak. Já se nastavuji tak, že ze všech slov, kterými kdo nadhodí, a když budou jenom trošku srozumitelní, nebo budou aspoň dávat jenom trošku nějaký smysl, takže z nich sestavím smysluplnou básničku. Jo, a tady ty slova, tak Leoš si dal záležet, nevím, jestli Lukáš, již taky nějaký přicment, to jsem se ho na to nezeptal potom, ale bylo z toho 9 slov, co mi přišlo v SMS-ce od Leoše, protože jel trošku dřív, než potom na to poslední metro. A ty slova od něj jsou jazyk, koselek, antropocén, YouTube, kontext, kyborg, tao, rumburak a prsten. Jo? Ke konci to bylo trošku takový už jako takový zlehčení levelu, ale je jich 9. No. A já rád píšu básničky, ačkoliv bych napsal i jinýho stylu, jinýho složení, tak rád píšu básničky o 7 slokách a 4 řádcích, kde jsou verše A, B, A, B. A ono je to i, tak mě napadlo, jinak to dělám proto, že jsem rád, když ty básničky nejsou moc dlouhý, jo, když a jsou nějak uzavřený. A zase se nastavuji tak, abych to, co chci říct, aby to mělo myšlenku, vtip, nadhled, tak abych to dal do těch 7 slok. Jo. Říkám si, že výjimečně píšu víc, těch, a to obvykle jenom 1, 2, to potom zařadím buď jako prolog nebo epilog. No, takže asi tak. A je to zajímavý i tím, že 7 slok a 4 řádky a já jsem ročník 74, tak se mi to tak nějak líbí. No. Takže v tomhle duchu v současné chvíli píšu nejčastěji. Slova jsem přečet a básničku, jo, je to asi kategorie Péťovy nadhoď slovky, a básničku jsem nazval Větry spektry. A připravme se, sedněme si nebo lehněme, kdo tak ještě nečiníme. Takže Větry spektry. Někdy mívám ostrý jazyk těm, co věm si nepopřou. Popřenci se slepě sází, zda koselek je bubřoun. Ne, neznal jsem toho pána, zda to byl antropocén. Ani když mi zvoní hrana, nebo jsem tantroupocén. Odstup tantrickou bránu orgazmického osvícení, přijmej to, těch lehej. Grup je jútů, český U2, zvolna přechází zenit. Z kontextu nepoznám útvar, s kterým se chci oženit. A ti poznám po odstavci, nejlépe aspoň třetím. Nejsem kyborg,
jsem rod savci, rád sám i se rád střetím. Že se mamla s mistrem Tao cítí, se dá pochopit. Bystrý pramen vychlemtalo už dost červů odkopit. Proto mám rád Rumburaka, mile zlý a celkem svůj. A na další rundu draka pozvu, má se švejkem sluj. Tak snad jen prsten miláček, ať chybí pro nefér hru. Glum, ač nebyl jedináček, nesnes, že ho přeperu. No. Tak tolik ta básnička, jo, o 7 slokách a tam ta slova, jo, žádaná, těch 9 slov. To k tomu audiu to doplním jako vizuální takový doprovod, efekt. A je to 5 minut, ta třetí část, jak koukám na diktafon, a to by mohlo stačit. Celkem odhaduji, že to bude 25 minut. A to je tak optimální, jo. Takže přátelé, loučím se. Jo, a ještě připomenu docela zajímavou věc, co se mi dneska stala. Jak jsem se tu brouzdal v lesem, jo, tak se mnou dal do řeči jen starší houbař. Nejdřív jsem si myslel, že je to nějaký tady místní obyvatel, jo, takový ten bez střechy nad hlavou. Z dálky mi tak přišlo. Ale když potom přišel blíž, tak jsem poznal, že to je takový stařík. A vjevil se ohromně čile a mluvil velmi, velmi přítomně, jo, protože některý staříci už řeší jenom, kolik dostali injekcí a kolik byli přebalený, jo, a tak, ale tento ne, tento prostě mluvil z něj život, jak jsem to vnímal. Zval jsem ho na další čtení a já jsem zjistil, já jsem prozradil, že jsem ročník 74, ale ten pán, jo, vypadal velmi čiperně, velmi svěže, tak je víc jak dvakrát já starší. Jo. A tak nějak jsem u mě něco pověděl o sobě, já mu něco o sobě a přislíbili jsme si, že buď se tady staví na nějakém mém dalším čtení, možná to bude plánu další příští pátek od 7 hodin, jo, kdo to posloucháte až sem, tak budu rád za účast všech souznících. Tam by taky bylo možno potom účast dalších zpřízněnců, protože nás tu není moc, jsme tu 0 až 3 nejčastěji. Přátelé, mějme se krásně, těším se na další čtení. Pa, náš, Péťa a hlavně svůj.